Pátek. Ať skajte! 1 hodinu v noci jdou. Vyjdu. Si to bude mrdat. Vyjdu. Točíš na video? Už druhý, ty vole. To tam asi ne. Ušituj. Pecka, ty vole. Já se doma zabiju. Matole! Co je? Já nemůžu, já tady kameru, ne? Děkuji, ale jak krásně řetízkuje, to je nádhera. Drž. Krásně řetízkuje. To je pecka. Dá se to nějak přiblížit? To je profesionálně říct. Tady, viď? Všichni. Opravdu profesionální, ale. Já to zhuntoval ze všech nejvíc, jak to viděl. Čím jezdíš? No jezdil jsem s autem. Kde se přibližuju? Počkej, já jsem to hodně zasekl. Počkej, tak já dobrý. Kde? Jaký důsledek? To dělá. My jdeme po cestě. A když Dobrý, Jsem připravený k boji, vole. To je partizán, vole. Poloha ležícího v půzdě, vole. To se chtěl víc. O to proleží. Franco, co máš? Defekt nebo co? Frantíku, ty máš defekt? Z toho nádherný, ty vole. To ale